Když s něčím začínáš, tak víc informací, tak ti ve většině případech jenom uškodí. A to hlavně z toho důvodu, že když začínáš, tak to neumíš, nevíš, co dělat a prostě to neznáš. Ale když se začneš hledat co nejvíc informací, které v dnešní době jsou dostupné a těch informací na internetu je spousty, a když si hledáš ty informace, tak najednou u toho o tom víš víc a víc, ale vlastně nevíš, jestli ty věci jsou dobrý, jestli jsou špatný, jestli to funguje, anebo ne. A místo toho, aby si šel do akce, zkusil to a opravdu pak mohl něco vylepšit na základě tvých zkušeností, tak místo toho máš jenom informace, se kterými vlastně nevíš, jak naložit. A místo toho, aby si šel do akce a reálně ty informace otestoval, tak místo toho jenom prokrastinuješ, protože vlastně nevíš, co máš dřív dělat. A to vlastně jenom z toho důvodu, že jsi předtím, než jsi šel do akce, zjistil co nejvíce informací. Proto na začátku je vlastně nejlepší jít do akce bez toho, aniž bychom cokoliv věděli a prostě to zkusit. Ono to nějak dopadne, ale hledat na začátku víc a víc informací, tak vede jenom k tomu, že se zahltíme a do té akce vlastně vůbec nepůjdeme.